Dámy a pánové, proběhla návštěva čínského prezidenta. Podotýkám komunisty, představitele komunistické země. Stýská se někomu z vás po komunismu, stýská se někomu z vás potom, aby odpůrci režimu byli vězněni, stříleni a když jich je dost, tak byli rozježděni tankovými pásy. Já si myslím, že je zbytečné, abychom okamžitě poté, co jsme vytáhli hlavu z jednoho chomoutu, spali hlavu do dalšího chomoutu a při nejbližší příležitosti zase ten chomout vyměnili. Proč bychom nebyli alespoň nějakou dobu sami sebou, suverénním národem a státem? Vzývání Číny je faleš. Když před 30 let, lety Čína byla schopna tak vyrobit leda, čínskou propisovačku anebo voňavou gumu. Jak se dostali k tomu majetku, k těm obrovským prostředkům? Jedině tím, že po celém světě vykrádali know-how, technologie, nerespektovali patentová práva, vlastně neměli nic za nic. A samozřejmě zmohli se také díky hlouposti podnikatelů, kteří v honbě za ziskem tam přenášeli výrobu. To byla hloupost a plno lidí si to už dnes uvědomuje. Na čem Čína vydělala? Na tom, že kradla po celém světě znalosti, vyráběla šunty, řeknu to lidově, šmejtin Čína, ty prodávala po světě a na tom zbohatla. Takže vlastně Čína, i když se teď říkalo, že tady bude investovat, ona přeci neinvestuje svoje peníze. Ona investuje peníze, která předtím léta tahala z vás za ty nekvalitní boty, nekvalitní oblečení a nekvalitní elektroniku. Čína přeci tady neinvestuje proto, aby to tady zvelebila a pomohla nám, ale jenom proto, aby vykořišťovala, aby z vás všech původního domorodého obyvatelstva udělala otroky kteří nakonec skončí jako Charlie Chaplin v tom pověstném filmu, kdy montoval tak dlouho, až se z toho, až se z toho zbláznil. A co je nejhorší na návštěvě čínského prezidenta? To, že hrad a vláda ve snaze se zavděčit komunistické Číně jsou schopni zavírat vlastní občany. Víte, k jakému incidentu došlo? nejenom ty tibetské vlajky a tak dále. Ale když se kdokoliv ozval, když kdokoliv vyjádřil nesouhlas s návštěvou čínského prezidenta, tak číňané, číňané, najati čínskou tajnou službou nejspíše, mlátili nás, Čechy, v naši vlastní zemi, nás mlátili holemi. No tak kde to žijeme? Dovedete si představit, že byste s českou vlajkou napochodovali v Pekingu na náměstí nebeského klidu a začali holí mlátit Číňany, kteří by vám bránili třeba v tom, že chcete vyjádřit nesouhlas s vězněním čínských disidentů. Dovedete si představit, co by následovalo? A myslíte si, že by někdo z těch propagátorů lidských práv se ještě někdy z Číny vrátil? nikdy. Zmizel by na čínské Sibiři, anebo by byl zastřelen hned na místě. Dámy a pánové, ať si kdo myslí cokoliv o této problematice, ať kdokoliv hledá třeba spásu v Číně, musíme si přiznat na rovinu, je to komunistický stát, který je schopen likvidovat jakékoliv odpůrce, je to stát, který Kašle na lidská práva. Je to stát, který doslova, a promiňte mi ten lidový výraz, kašle na ekologii, který otravuje ovzduší, otravuje moře. Je to stát, který je naprosto imperialistický, který rozšiřuje svoje území třeba i tím, že na úkor ostatních zemí buduje umělé ostrovy. Stát, který je dnes největším nebezpečím pro svět, pro lidskou civilizaci a pro veškerou budoucnost.